Jiří Paroubek opakovaně povyšuje své osobní zájmy nad zájmy celé České republiky. Poprvé se tak stalo uprostřed českého předsednictví Evropské unii. Dnes je to další vážný příklad nezodpovědného a zaslepeného postoje Paroubka a jeho strany. To, co se změnilo a co mě a další členy vedení sociální demokracie znepokojilo a vedlo ke změně našeho názoru, jsou ta stanoviska ústavních právníků. Já se domnívám, že to byla spíše výmluva. O určitém riziku jsme zde všichni věděli. Podle mého názoru to bylo minoritní riziko a bylo stejné minulý týden jako tento týden. To znamená, podle mého názoru, to je pouze snaha najít nějaké argumenty pro to, proč nepodpořit rozpuštění Poslanecké sněmovny. Informace nás zastihla právě v okamžiku, kdy jednalo grémium. Bylo to trochu na pokrčení ramen v situaci, kdy to člověk nečeká, ale samozřejmě, že nezbylo, než hned hledat nějaké řešení, dohodnout se na společném stanovisku. Dámy a pánové, jak jsem viděl, tak mysl některých českých politiků je poněkud rozbouřená po tom našem rozhodnutí. My přeci nepojedeme jako polská jízda, lehce ozbrojená proti obrněným tankům. To prostě není možné. Chcete se ptát nebo vést polemiku? Já myslím, že jste tady, abyste se ptal a já, abych odpovídal. Zesměšnili jsme se zase před celým světem a před celou Evropou, co tady vyvádíme. Nikdo nepochopí, jak vlastně se u nás politika dělá. Je potřeba ukončit tuto klauniádu, je potřeba začít respektovat ústavu a ústavní soud a začít bezodkladně jednat o rozpočtu. Rozhodnutí České strany sociálně demokratické nepodpořit rozpuštění Poslanecké sněmovny jsem se dozvěděl dnes dopoledne ze zpráv médií a neskrývám nad tím své překvapení. Všechny politické strany odsoudily změnu názoru sociální demokracie. Protože Paroubka znám a jeho názorový veletoč jsem předpokládal, jsem se rozhodl rezignovat na mandát poslance parlamentu České republiky. Já nejsem Paroubek. Pro obyčejné lidi udělám daleko víc mimo tuto budovu. Především si velmi cením a vážím všeho, co Mirek Toplánek jako poslanec udělal, protože určitě udělal kus velmi dobré práce a za to mu chci poděkovat. My řešíme naprosto zásadní problémy, to, že končíme kampaně evidentní, to, jestli budeme pokračovat v té kampani nebo nikoliv, mě připadá jako velmi zástupné a to taky nedůležité. Když jsme na začátku září rozjížděli naše festivalové pomlčka volební minuty, netušili jsme, jak rychle dotíkají. Možná začneme za nějaký čas v ostré kampani před těmi snad už definitivními volbami znovu. Říká se, že všechno zlé je k něčemu dobré. Myslíte, že k něčemu je dobré i tato situace? Tak já myslím, že to celé řadě politiků umožňuje následovat příklad rodiny Paroubkovi a 9 měsíců před volbami udělat zásadní rodinné rozhodnutí. Tak myslím, že po několika týdnech intenzivní práce konečně budou moci někteří z nás odjet na dovolenou.